Takže čau, jsme na Mystiku, je sobota. Jela se kvalifikace a já jsem zapomněl natočit dneska úvod, takže to shrnu úplně rychle. Postoupil jsem z kvalifikace do semifinále z 11. místa, takže jsem happy. A uvidíme, co zítra. Takže čau, je sobota, jsme na Mystiku, je před semifinále. Jo, dobrý, počkej, je neděle vlastně, já jsem debil. Takže už je neděle vlastně, ještě jednou. Je neděle, jsme na Mystiku. Cca za hodinu se jede semifinále, postoupil jsem do něj, jak jsem říkal, takže doufám, že se mi to v tomhletom 34 stupňovém vedru povede a postoupím do finále. Tak uvidíme, tak zatím. Teď se dojelo do semifinále, jel jsem čistou, sice takovou pofiderní jízdu, kde jsem byl rád, že jsem to hodil vždycky, ale nicméně jsem udělal čistou i 3 triky, takže já si myslím, že bych ve finále měl být. Tak počkáme na výsledky a uvidíme, jak jsem dopadl. Ale pocit mám dobrý. Právě vyhlásili výsledky, kdo jde do finále a bohužel jsem jedno místo pod čarou, 11. Takže o 0,30 bodu. Takže bohužel v finále si dneska nezajedu. Uvidíme se příští rok asi. Čau.